se ctí, neobyčejným způsobem obloha se svítí. To musí něco znamenat, musím hned stádo domů hnát. Zbudím svou chasu, aby tu krásu pozorovala a pak se mnou šla. Jménem celého vedení našeho města přeji všem Veselanům, Zarazičanům, Milokoštanům a samozřejmě přeji vzácným přespolným hostům do nového roku 2026. Takže zdraví, štěstí, spokojenosti. No a jak já rád vždycky říkám, teď i v tom novém roce, v každém tom našem rozhodování, v každém dnu nás Pán Bůh vždy zdravého rozumu zachovat ráčí. Ať je nový rok 2026.